Takže čau lidi, já vás tu dnes vítám u dalšího videa a dneska jsme tu znova v Robloxu a dneska si tu zahrajeme Supermarket Simulator, jo, protože se hraju, protože jsem to dřív hrál, teď mám nový účet, protože ten minulý jsem ztratil a takže si to chci znova zahrát, zavzpomínat si a já si myslím, že můžeme jít na to. Takže, jako první věc udělám, budete si všimnout, že tady vůbec nic nemám. Takže si tady dokoupím. Aha. V čem byl problém? Máme tady oliváče. Takže otevřeme si shopík. Jdeme si sednout. A jdeme prodávat. Teď tady máme střih. Což je dobrý. Hele, první zákaznice, co si u nás objedná v našem supermarketu. To je profit $8. Ty kokos, dalších $8. Oliváč 12, ok, to je mega dobrý. Hru profity. Tak Adamkujeme. No, nádhera. Akorát to čo je takový divný, ale chápu. Nemají v každých zemích, že čo jakoby. $1 pro vás, pane. Koukejte. Ta hra z vás chce vymačkat co nejvíc Robuxu. 3 Robuxy, ne, to je moje peněženka, to jste neměli vidět, moji peněženka. Hele lidi, tak za chvilku už to budeme mít vyprodaný. Což je hodně dobrý. První den je lidi za náma. Income, ok, tolik, docela, ok. Supply, ok. Druhý zákazník tento den. Až všechno vyprodáme, tak bych šel koupit další regál, to by se nám hodně hodilo. Jo. A dáme tak 8. Tak a za chvilku bude vyprodáno, já zavřu obchod za chvilku. Tak 24. Jakože za 2 lahváče olivového oleje, tak je to docela dobrý. Ještě máme cukr. Seber to všechno. Kreditkou za 1 cukr. Ale když vemte si, jak je to předražený, prostě to prostě stojí $100, prostě $100 stojí 1 krabička cukru. To by v realitě absolutně neprošlo. To nemají ani v Dubaji takový ceny. Prostě. No to, že bychom to měli tady v Česku. Tak já jdu zavřít obchod. A já jdu nakoupit. Koupím určitě 1 regál. Co je dry rack? Tohle se jmenuje dry rack. To jmenuje shelf, ne, tady dry rack a tady shelf. To je divný. A nakoupíme ještě čuk. Všechno nakoupíme. Jenom na to peníze, já jsem chudý. Tak vymažeme flower. Tak, vezmeme regál. Ten bychom mohli dát takhle sem. Jdeme pro další věci.
A jak to děláte vy, když tak mi můžete napsat do komentářů. Ale já vždycky vlastně dělám, že já si vždycky jakoby prostě od čeho kupuju vždycky dvoje. A to přijde takový nejrozumnější. Protože jeden je málo a zase 3 je nesymetrický, 4 už mi přijde jakože fakt jakože přepal. Takže vždycky od všeho vždycky kupuju 2. A když třeba můžu koupit jenom jeden, tak ani ten jeden nekoupím a prostě radši nekoupím nic, pokud to není jakože fakt něco drahýho. Já jdu zase otevřít shopík a jdeme zase kupovat. Ještě jsem se chtěl podívat. Vy tady můžete kupovat licence, veď jo, za 200. A to nám asi přidá ty nějaké věci do mrazáku. A kafe, sýr a čaj a taky věci, to by bude dobrý. Takže to je úkol dnešního videa. Koupit mrazák, koupit ledničku, teda, no, mrazák a koupit si licenci a vyzkoušet to, jak to funguje. Nakoupit věci do té ledničky. To je úkol pro dnešní video. Tak, naklikáme to, tady do dolárky. A lidi, věděli jste, že vy když si tady, třeba teď zrovna ne, jo, protože platí kreditní kartou, ale vy, když mu dáte, musíte dát jakože hodně víc, jako třeba o pajcku, tak vás to nepustí, jo. Prostě nepustí vás to, ale když mu dáte třeba o cent, nebo jako o dolar, tak to normálně se vám vysně, koukejte. A tohle vám to také napíše text. A kdybyste mu chtěli dát třeba $2 a víc, tak to nejde. Když mu dám 2, tak už to nebere. Ale jeden navíc berete, vidíte? Takže se hlavně nesmíte, když klikáte ty $1, tak si hlavně nesmíte překliknout, protože i to neměli přijít o $1 minus. Potom, když jste pokročili, tak jestli se nepletu, vy tady můžete kupovat i pití, ne? A to je docela levný, no. Tak jakože dolar, to je tak čtvrtka té pepsiny, co se tady dají potom později v té hře kupovat. A kolik vůbec stojí ta lednička? Já se jdu podívat. Jo, tady jsou expandy, tady vidíte, že jich je hrozně moc, vy můžete to mít prostě dvojpatrový. A prostě úplnou petalici tady mít. Ale já se tady teda podívám. Vy z toho fakt můžete mít jako market jako prase. A jo, vám se to otevře, až když koupíte licenci, tak je jdu koupit. Ale bychom tady měli vidět, jo, Frey za 375, tak to je docela hodně, no. Čekal jsem tak třeba 250 nebo 300. No, ale jdeme na to našetřit. Profit minus 98, no nic. No, jdeme se podívat k sousedům. To padá u sousedů. OK, jedem dobrý, koupil si koš, to je chytrý. Jdeme se podívat, ty kokos. A ten už tady bude moc mít za chvilku i storage, ne? Ty kokos, jaký... Ten má hrozně moc regálu. Co to je? Jaký jako, že má barbíny, rachytle a... Má tolik věcí, které neznám. Coca-Colu. To má makořina. No, tak máme co dělat, aby se porazili tohle. Ale všiml jsem si, že nikdo se nepřejmenoval obchod. Ale já jo, já jsem ten zkušený. Večerka. Jdeme za kasu. Další pán na holení.
Hele, už máme vyprodaný chleby. Jo. Za chleb vyprodáme cukr. Jo, chleby hodně kupujou. Divím se, jakože, protože jako 75 korun za chleba, jakože 3 euro, teda 3 dolary. No, je to tak 70 korun. Ale jakože je to magorina, lidi, jakože za tolik kupovat chleba. Prostě, ale tak píny, no, píny, co to povídám. Pastu už máme taky skoro vyprodanou, už nám chybí jenom poslední. To je dobrý. Už máme vyprodaný cukry a ty pasty taky, to se mohlo očekat, protože pastu už jsme tam měli potom jenom jednu. Už jenom oleje. A oleje jsou drahý, tak ten pán vzal moc oleju, on to neřeší. Ježiš. OK. A poslední objednávkou zavírám obchod. 12. Tak. Máme nakoupeno. Takže já jdu koupit tu vaši ledničku. Vezmeme ji a pleskneme ji třeba sem. Jo. Teď jdu ještě nakoupit něco do té ledničky teda. Bottle vody. Mlíko. Tohle. Sejry. Já nemůžu sejry koupit. Nevadí, takovým aspoň ještě chlebíky trochu. Jeden chlebík, tak. Jdeme to naskladnit. Dolů péčal nejtěžší, já to mám rád hezky také seřazený, aby to nebylo prasácký. Mlíko za 4. A nevidět, že vajíčka v této době jsou drahý. 4 vajíčka stojí 7 euro. To dá 7 dolarů. Já to mám pletu, prostě se Emergency M jste mohli u mě vidět to video a pokud jste ho neviděli, tak se běžte na něj v rychlosti podívat, jo. Protože za mě se mi povedlo, na to, že to je moje první herní video, tak je dobrý. Tak se na něj běžte podívat, budete ho mít na konci videa ještě. A to jdu doskladnit. Tak jsem. Tak. Já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být vše. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak to nezapomeňte dát like, odběr a zatím čau.